Tak do pořadu jdu po třetí. A zase se těším, jako jsem se vždycky těšil, protože to většinou bývá velice zajímavé, jak pro účinkující, tak i pro diváka, takže uvidím, co to přinese tentokrát. Já musím sám za sebe říct, že mi na show nic nepříjemného nebylo, ale říkám, je to po třetí a uvidíme, co si pan Kraus připravil na mě dneska, takže může se stát, že se třeba můj názor na to změní, ale nepočítám s tím. Tak příjemnější je fotbal, na druhou stranu tohle je bez žádného jakoby velkého tlaku, že prostě člověk je tady sám za sebe a nemusí nějakým způsobem jakoby, když se něco nepovede, jak se nepovede, tady to zase tak nevadí. Největším odpočinkem pro mě je rodina a potom i muzika, no, hra na bicí, u toho vždycky nejlíp odpočinu. A tak nervozita, jako malinká spíš, je to vždycky tak nějak, když člověk účinkuje někde a na to nejsem zvyklý, takže trošičku prostě na tom začátku asi nervozita, nebo ani nervozita, taková jako i to šimrání člověk cítí a potom, jakmile se začne mluvit, tak potom už je to dobrý.